Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu to bude tech pro všechny příznivce Pretty Little Liars. Takže kdo na to nekoukáte, tak to bude asi pro vás úplně nezáživný video. Kdo na to koukáte a nedokoukal jste dokonce, tak asi taky nekoukejte, protože třeba tam můžu, nechci dělat spoilery, takže no a takže prostě je to jen na vás, jestli budete koukat nebo ne. Nezaručuju, že se dozvíte něco, co jste nechtěli. Takže je to teda tak je to Pretty Little Liars tech. A takže za první otázka. Kdo je tvá oblíbená postava a proč? Takže určitě je to Aria, protože já nevím, ona se hrozně pěkně oblíká, nevím, je mi hrozně sympatická. Jako, asi bych se s ním v životě nejvíc rozuměla, bych řekla. Přijde mi taková prostě taky nesmělá, v pohodě. Nevím, je mi asi nejsympatičtější. Dvojka, kdyby si mohla být jakákoliv postava, kdo by to byl a proč? Bernie? Rachotíš! A zrovna jí. Penny. Really? No, bezva. Takže, kdyby si mohla být jakákoliv postava, kdo by to byl a proč? Takže chtěla bych být asi Spencer, jelikož mi přijde taková prostě od... Máš špinavý cumák, neotírej se o mě. Asi Spencer, protože je taková sebevědomá, prostě jde si za svým, snaží se prostě všechno zvládnout. Je taková silná, nevím, prostě chtěla bych být taková, no. Což asi nebudu, protože jsem prostě lebilní člověk, že? Trojka, kdo je tvůj oblíbený pár a proč? Asi teda Hannu a Caleba, protože oni... Mně bylo fakt to, že se rozešli, nevím, přišlo mi jako takový super, že prostě si rozuměli, pomáhali vlastně i jak jim psala ta A a prostě věděl o tom, tak mně to přišlo, že byl tak mu takový nejbliž. A nevím, prostě se mi líbil nejvíc ti dva. Jak dlouho seriál sleduješ? Jaká byla tvoje první reakce? Ježiš, jak dlouho to sleduju. Tak 2 roky? Možná? Nevím. Ale když jsem viděla první díl, ježiš, co to je za slátaninu, tak jsem to vypla. Pak teda třeba za půl roku jsem se na to koukla znova. A hele, takový, tak kouknu na další a další a už to jelo prostě, už jsem koukala na všechny. A tam jsem se závisla na Pretty Little Liars. Zpíváš si úvodní znělku? Vždycky. Vždycky to splňuje. Show you how to know you want what I said. Still can keep a secret if one of them is dead. Čí styl se ti nejvíce líbí? Jak už jsem říkala, tak Aria prostě se mi líbí, jak se oblíká a všechno. Takový hrozně pěkný styl, nevím. Já bych v tom vypadala asi jak v pytli, ale ona, já nevím, na ní se mi to fakt strašně líbí, jak se oblíká. Co je podle tebe nejvíc šokující věcí, která se v seriálu stala? Jo, když Ezra prostě byl vlastně předstíral, že teda prvně, aby se seznámil s tou Ariou, že neznal Alison dělal, že prostě ji nezná a takový, tak to mě zašokovalo, že z něj udělali takový jako chvilku, na chvilku záporáka, tak to mi bylo docela líto, nebo fakt mě to docela jako šokovalo, jak píšu, takže to bylo docela zajímavý. Máš nějaký zvyk, který dodržuješ při sledování seriálu? Jím bramburky, prostě u toho vždycky musím něco jíst, nebo si prostě sednu, donesu si pití a prostě úplně upenlivě sleduju a tak, takže jsem do toho vždycky zažraná. Co si myslíš o Jenně? Nevím, nikdy mi nebyla sympatická, myslím si, že to je mrcha. Nevím, nemám ju ráda. Prostě je taková intrikánka. Nelíbí se mi, nemám ju ráda. Teď tam naštěstí už nebejvá. Kdo je podle tebe A a proč? No to bych taky ráda věděla, kdo to je. Protože to můžu vysvět jako víceméně o každým, protože vždycky, jo, ten je chvilku zlej a no, vlastně už jsem v tom taková nějaká zmatená a teďka teda nevím, co budu dělat v celé téhle sérii, když jestli jste viděli už nový díl, co byl teďka po 3 měsících, tak já nevím, jako co se tam bude řešit dál. Nebudu vám teďka spoilovat, protože to asi bude trošku... Asi jste to ještě neviděli všichni, takže nechci dělat spoilery.
No a poslední otázka. Jaké odhalení by si nejvíce přála v nadcházející sérii? Kdo je Ej? Už to chci vědět, nebo já nevím. Ať už se to nějak trošku rozlouzne, to jsme se tam motá fakt dokola, protože ten zase chvilku byl Ej, ten ne, tak ten není Ej a toto. Já už fakt nevím, už to, hrozně se to zamotává, už by to mohli nějak trošku rozseknout. A nevím, no, prostě aby to už nějak jako skončilo, i když mě to baví jako jo, ale... Nevím, no, prostě aby to trošku nějak rozlouzkli, aby se tam něco objasnilo třeba, co jsme se ještě nedozvěděli a tak. Takže já se s vámi těším u dalšího videa a nevím, co to bude. To se uvidí a mějte se krásně, zase příště, ahoj.